Už jste slyšeli o záhadném muži s kosou? Nedávno jsme o něm natočili celé video, že se jedná o velmi záhadného člověka, který děsí okolí Blučiny a Berouna kolem Prahy. Nikdo nezná jeho tvář a do dnešní doby ji nikdo neviděl. Jen víme, že každý, kdo se tohoto muže snaží vyfotit, tak může počítat s tím, že neváhá použít kosu, kterou vždy nosí u sebe. Pár lidí začalo tvrdit, že se jedná jen o blázna, který je nemocný, a to se naopak neshodovalo s výpověďmi osob, kteří měli tu čest ho potkat, jako je třeba Patrik. Jo, dobrý den, Petr Sládeček u telefonu. Je tady takový barák, vypadá jako dost opuštěně, nejsou tam ani dveře, nic. A vlastně my, když jsme se jakoby k němu přiblížili, tak uvnitř se nachází nějaká jakoby opravdu zvláštní osoba, jo, že má v ruce jako kosu. A jako měli jste strach, jo, teda z něj. Jo, že právě nevíme vůbec, nebo mu vidět do tváře, jo. Nedokážu. Nebylo vidět mu do tváře? Ne, nebylo mu právě vidět do tváře. Nebylo, no. Dobrý, helejte, kolegové, o tom vidí. Patrika jsme si opět pozvali do videa, abychom se společně podívali na tohoto děsivého muže. Chytla ho totiž policie a on jí opět unikl. Kdo tedy za maskou této záhadné osoby stojí? Čau, já se vítám vás u novýho videa, jsem tady s Patrikem. Ahoj. A tu kombinaci už můžete znát z předchozího videa, kde jsme naháněli týpka takovýho toho s tou kosou, kámo. A upřímně docela to obletilo, kámo, internet, jo, že lidi si začali dát pozor, začali ho hántit, takže v dnešním videu se koukneme na zprávy, které jste nám psali, i dokonce video, kde on mě naháněl, kámo, fízl, fakt normálně po něm skočili, takže už má jeho identitu. A proč jsme se rozhodli tohle video natočit? Dva důvody. První je ten, že dneska se pokusíme najít jeho obydlí, a za druhý nemusíme ho možná ani moc hledat, protože jeden z vás diváků to vykoumal a zjistil, kam zachází, do jakého baráku. Pojďme se ještě rychle zopakovat, co je to zač, kámo, kdo je ten týpek s tou kosou. Posílali jste nám videa, že jste u Brna někdo viděl týpka s kosou, jak tam běhá, dělá hrozný rachot. No a teďka jsme ho nedávno tady, já když jsem jel z práce, tak jsem ho viděl tady, a teďka se půjdeme podívat na to místo, kde jsme ho viděli asi den. Takže si pamatujete, Patrik byl vlastně člověk, který ho viděl tady kousek odsaď, kámo, a tam posvítil. Ty jsi ho stihl i vyfotit, máme teď vlastně dvě fotky aktuální jeho tváře, i dokonce jedno video. Kdy teda podle toho už se dá malinko něco dohledat, prostě bílej plášť, víš co, kosa, kyblík, to se nedá přehlídnout. A někdo tam psal, že jako není nebezpečný, že si žije jen ten svůj život. Jo, jasně, vole, když teď jsme dostali info přímo i od policie, že je nebezpečný, ohrožuje lidi s tou kosou. A co tak víme, tak v minulosti měl na svědomí dokonce únos malého dítěte. Jo, to jen tak na okraji. Jo, ne, že ho lákal na bonbonky do dodávky, ale pravděpodobně ho naháněl kosou někde po poli. No prostě nebudeme zacházet do detailů, už má pár vroubků u policie, a proto to není, vole, nevinný týpek, vole, který si tak jako ve tři ráno chodí kosit trávu. Tak to prostě není, takže lidi, buďte ve střehu, dávejte si pozor. A kdybyste viděli, volejte Benga, nechoďte k němu blíž, protože co tak víme je, že pokud se ho pokusíte vyfotit, tak zautočí. Tak to bylo, protože toho nasere i kámo tím minule mlátil do auta, do té kapoty. Jenom kvůli tomu, že prostě se nasral tím, že se prostě fotil. To viděl, že? Tak to je pochopitelný, to většina lidí. Takže prostě nefoťte ho, ale nebo jo, vyfoťte ho, vole, a uvidíš, co se stane. Lidi, jsme přímo u toho přejezdu, kde jsme ho vlastně, takhle, my jsme ho nezahlídli, byl vidět až později na tom videu. A vy jste se jako divili, proč jsme se upřímně nevšimli. Proč jsme se ho nevšimli za prvý, jsme nekoukali tím směrem. A proč si ho nevšiml kameraman? Protože kameraman koukal na ten malej displej, na který koukám teď konc já. A na tom vidíš, na tom prostě nic moc nevidíš. To je fakt jenom prostě na foťáku, aby si měl náhled, co zhruba točíš, jestli jsou lidi v záběru. Ale vole, na tom miniaturním displeji nevidíš, když tam vykoukne, vole, palice s bílým pláštěm. Prostě nebylo to tam vidět. A nevím, kameraman zrovna čuměl do telefonu, fakt nevím, ale prostě kdyby ho kameraman viděl, tak logicky. Buď zdráčka jako kráva. A nebo bychom to nějak řešili prostě. Takže tady jsou ty, vole, legendární, kámo, závory, který stejně nejdou zvednout. Takže to nebudeme pokoušet ani dneska. Ale byl viděnej tam u té druhé závory vzadu. Ani nemá, kámo, důvod, abychom tam šli, protože on tudy stejně jenom prochází a my víme, kam přesně chodí. Co? Co víme? Tak tenhle ten týpek, jak už jsme říkali, hántí poblíž Berouna anebo Blučiny, což je někde u Brna. Je tady komentář od člověka, který nám k tomu pověděl něco víc. Jaký to slyšel? No dobrý, tak co to je za zvuk? Kámošce stál před autem asi 1,5 minuty a nic prej, jenom stál. Jo, takže jsou i takový případy, že prostě jenom
tam stojí. Viděl jsem toho týpka, ale nestihl jsem ho vyfotit, zautočil na mě a potom přijel další auto a on odběhl do toho lesa. Takže jak vidíte, víc lidí má tu zkušenost a že se to jako nevymýšlíme, že opravdu lidem se to děje a vždycky máte prostě screen z nějakých těch zpráv na Instagramu, co nám chodilo. Bo tady píše někdo, ale to je hrozná sračka, ten borec tam akorát chodí, protože úplně mimo, ne že by někomu chtěl ublížit nebo sekat hlavy. Navíc tam jeli policajti a domluvili mu, aby už tudy nechodil. Tak to můžeme říct, že pičovina, jo, že jakoby jasně, že hlavy teda sekat asi nevhodlá, to už by ho dávno měli, kdyby to byl sériový vrah, ale prostě ohrožuje lidi, je mu to jedno. Jo, a když tě trošku řízne kosou, myslíš, že se to tady řeší v Česku? Jako prober se, vole, jsme v Česku a tady, vole, si můžeš dělat, to je prostě banánistán, tady si fakt můžeš dělat, co chceš, vole. To je pravda. Já kdybych tečel, tady založil požár, tak co si myslíš, že se stane? Musíš hlavně dobře utíkat, no. Vůbec nic, přesně, ideálně trošičku zamaskovat stopy, nejsem úplně nahraný, ale nestane se nic. Nestane se nic, jsme v Česku, víš co, takže jakoby... Je možný, že policajti mu něco domluvili, ale až uvidíte to video, který za chvilku pustíme, tak to úplně nevypadalo, že by se s ním domlouvali, vole. Mě zmizel dobře ve křoví. Právě. Dostal jsem do direktu prostě přímo video, kdy teda týpek byl údajně naháněný za to, že krát brambory. Na to se napsal, že to je jako masakra k svině. A teď si pustíme to video, lidi. A tohle, jestli teďkon jdete třeba spát, tak ser na to, vole. Buď radši celou noc zůru, protože až tohle uvidíš, jo, tak není cesty zpět. A mě chtěl si ruku jen. Jak jste viděli, tak průběh videa byl takovej, že někdo na něj zavolal benga. Týpek se tam prostě oháněl tou kosou, ohrožoval tam zrovna ty, kteří volali ty benga, kteří seděli v tom autě. Tam nalítli hrozným způsobem, ale vlastně na začátku je vidět, že on tu policii jakoby zahlídne, tak nějak prostě shaderem to zahlídne. Jo. Policie se na něj rozjela a on otočil směr a dělal, že jakoby nevidí. A jak šel furt, tak policie už na něj volala, to tam jakoby není zvukově, stůj, i hned stůj, tak on prostě šel furt dál, vůbec to neřešil. A vlastně tam je vidět, jak on zachází za takový jakoby výduch nebo výles, já nevím, co to tam je, ale že prej hned tak zašel za to, tak policie už ho nenašla, což kámo, byly 2 metry za ním. Tam bylo to křoví akorát. Jo, tam bylo nějaký křoví, že fakt do toho zahučel a asi to tam jako znal, že to tam prostě vedlo někam dolů, nevím, ale zmizel. A to nám potvrdila i policie, že ten člověk je fakt tak záhadný, že jako je téměř nemožný ho chytit. Tady ještě jenom napsal, hele, tady ten komentář, o kterém jsem mluvil, chytla ho prý městská policie, a před jejíma očima zmizel, když se přiblížil, tak se rozeběhl pryč a někam skočil do křoví a už ho nenašli, jak kdyby se vypařil. Tenhle ten komentář psal zrovna, mám pocit, jeden ten člověk, co tohle to video točil, což je záhadný jak svině. Jak je tohle dnešní době možný, vole, z fyzikálního hlediska, no. Že se někdo vypaří, jo. Takže spíš bych to vysvětlil tak, že tam fakt má nějaká skulinka, nějaký slez někam dolů a on fakt jenom skočil, co mám info, co vím. Tak bydlí v baráku, kde není elektřina, není voda, jo, takže nemá prostě přípojky. A že je tam prostě to je jak... někde na poli hozený. Jo, byl to fakt kousek, je to kousek právě odsaď, kousek od téhle závory u pole a právě tam chodí kosit tu trávu, ale protože v noci, nevím. No a teď už k tomu, policie se k tomu vyjádřila úplně jakoby jednoduše. Reagujeme na příspěvek, který se šíří sociálními sítěmi a mají dobrou zprávu, jo. Bubák z fotky má jméno i příjmení, tak to je jasný, to má asi každý v téhle republice. A to důležité je, že má i rodný číslo, takže patří mezi smrtelníky. Jo. To asi dává smysl. Hlídkou nějakou městská policie Židlochovice při kontrolní činnosti Blučiny byl ztotožněn a řešen dle zákonných možností, takže ne, že nic neudělal, byl řešen dle zákonných možností, takže něco se řešilo, něco udělal, vole, není to prostě nevinný člověk, jo? Takže přestaňte lidi mě namlouvat to, že to je úplně, jako prostě úplně v pohodě týpek, že to zálesák a žije si svůj život, jo? A proč tady ohrožuje lidi? Ale normálně byli i lidi, co si z toho dělali, prostě prděl a vyrojil se tady fejkovej týpek s kosou. Jo, vidíš tady na té fotce, že dali práce, no. To prostě, vole, tam postavili nějakého šaška, vole, v kvádru
a prostě dali mu do ruky klacek a teď vole se snaží prostě jakoby na tomhle těžit, jo. My děláme dobro pro lidi, protože my víme, kde on bydlí. Dostali jsme souřadnice od nějakého z diváků, kde, kam, do jakého baráku jakoby zachází, že byl viděn, že to baráku zachází, je to kousek odsaď. Takže dnešní video uděláme to, naběhneme do toho baráku a uděláme tam rambajse jako kráva. Prostě vyházíme mu tam tu kosu, jo, rozejbeme ty kyblíky. Brambory vezmeme. Yes. Já vím, že to teďkon říkám, vole, a v reálu to tak samozřejmě nebude, v reálu se posereme a utečeme. Ale chceme tím říct jenom to, že se tam teďkon přemístíme a uvidíme, co se stane. Kam. Tak mám štěstí, že jsem rychlejší než ty naštěstí, tak když budeme jako jo, tak... Ale tak víš, co zase dobrý je, že nikdo z nás nemá kroksky, což je pravda, dobrý, no. Protože většinou, když jsme s klukami jakom chodili, buď měli pantofle, sandále, absolutně teda nejíme, vole, co nás čeká, do čeho jdeme, ale vyrážíme. Jak teda kámo minule někdo psal, vole, že to údajně byl Annie. Annie? Česný. Annie je mimochodem, vole, tady, jo, kdyby náhodou něco, vole, měli jste podezření. Nic, lidi, my razíme. Tak jo, ušli jsme kousek, netočili jsme celou dobu. Ale myslím si, že jsme ten barák našli, takže... Já po mně už upaleze usina, to já se bojím tam. Kámo, máme světla, že tak, jak jsem říkal, oslepíme ho cokoliv, vole, dáme zdráčku. Protože jakoby nechceme se pouštit úplně nějaký potyčky. Zjišťovali jsme, proč děsivý muž s kosou nemá přístup k elektřině a vodě. Dostali jsme informaci, že veškeré své úspory naházel do automatů a skončil takzvaně na ulici. Kdyby tehdy hrál pouze virtuální automaty nebo nějakou mobilní hru, kde se nehraje o pravé peníze, tak by se toto nestalo. Proto bych rád do videa zapojil reklamu na Gaminator. Dnešní video je totiž sponzorováno mobilní hrou Gaminator. Pokud máte rádi slotové hry, tak víte, o čem mluvím. Jedná se totiž o virtuální simulaci hracích automatů, jako jsou například kasino, kde si můžete zapařit a vyzkoušet různé vychytávky, bonusy, levely a odemykání nových her. Nemusíte za to utratit ani korunu, protože s pravými hracími automaty to nemá nic společného, takže riziko, že byste zde prohráli nějaké své peníze, neexistuje. Každopádně za mě je to super při krácení dlouhých chvílích, například na úřadech, v autoškole, při čekání na instruktora nebo na prozkoumávačce při čekání na příjezd policie. Já si konkrétně zahrál hru Sizzling Hot Deluxe, Autodromu a A Fistful of Wilds. Můžete zde vstoupit i do různých týmů a navzájem se fajtit, kdo vyhraje více coinů. Takže pokud tě to zaujalo, tak klidně stahuj. Odkaz je v popisu videa a my jdeme pokračovat dál na video o děsivém muži s kosou. Už jenom za to, co má všechno na svědomí, vole. Že celá republika ohántila. Kámo, já jsem nedávno byl u barberu, tam mi říkali, že lidi k němu chodí normálně a vyprávějí tohle. Jo. Říkáme, on nemá ani dvoře, nebo co to má být? Čum, to je fakt divný barák, jak svině. Je to tady, ale podívej se na to, tady to pokosený nemá i kosou, jo, to je i vidět, že prostě fakt jako kosou, kosou. Ale tam nevím, co, nemáme co ztratit. Běž možná první kámo, že se tam jde o to vlavě, nešel po té kameře, víš co. Kámo, to ty píšu, je to je on, vole. Kámo, to je fakt on, tam fakt vidí, vole. To prdel, to si děláš prdel. Ty, kámo, slyším kosu. To si děláš prdel. Dělej, vole. Dej, vole, Hanka. Kámo, jí běží za náma, to si děláš prdel. Kouka, dělej. Hej, popoběhli jsme kousek. Voláme Benga, kámo. Voláme. Jo, zavoláme asi. Zdálili jsme se do nějaký, řekl bych, bezpečný vzdálenosti. Co teď uděláme my? Zavoláme policii. To určitě. Oznámíme to a řekneme, co se stalo. Jo. Jo, doufám, že fakt se to nějak vyřeší tohle. Městská policie, Beroun, prosím. Dobrý den, Sádeček. Já tady volám jenom hodně, chtěl bych tady oznámit. Jenom tady takový jakoby opuštěný takový dům, no vypadá tak jako opuštěně, nemá ani dveře. A jenom, že uvnitř byla jako zvláštní čtyřinu osoba si s kosou, jakože docela jakoby nás, se nás snažila trošičku prostě jakoby nás ohrožoval, no, že nevíme jakoby co je to zač, tak jsme jakoby radši... Dobře, já vám nevím, do toho chci vstoupit, že to jste se dovolal na městskou policii do Berouna. My máme působnost jenom v katastrálním území Berouna. Jo, takhle. Dolo do něco dopravy nemůžeme.
Tam teďka nevím, jestli do Lodeň, podle mě nemůže ani to městská policie Dubna, takže to já vás požádám jedině zavolat státní. Jo. Dobrá, tak jo, tak já rychle zavolám. Takže za to se omlouvám, ale... Ne, v pohodě. Dobrá, jo? Tak jo, děkuju. Zatím naschle. Říká mu, vyfakovali nás. Já ti říkám, že na rovinu, policie s tímhle s tím nechce mít reálně vůbec nic společného. Já si myslím, že jakmile jsem se zmínil o té kose, všimně si toho, tak hned prostě jakože volené, my tohle to neřešíme. Zkusíme ještě státní, jestli nám řeknou podobnou věc, že to řešit nebudou, víme, na čem jsme. Tak jestli už s ní nemá nějakou zkušenost tady. A to je ono přesně, že voláš policii a nikdo nezvedá. Policie, tištěvá linka. Jo, dobrý den, Petr Sládeček u telefonu. Já jenom volám ohledně, já bych chtěl tady oznámit. Je tady takový barák, vypadá jako dost opuštěně, nejsou tam ani dveře, nic. A vlastně my, když jsme se jakoby k němu přiblížili, tak uvnitř se nachází nějaká jakoby opravdu zvláštní osoba, jo, že má v ruce jako kosu. A tak trošku jako nás ohrožoval, že jsme jako se dali na útěk, no, takže úplně nevíme, co je to zač, jestli by to nešlo prostě prověřit. A jako měli jste strach, jo, teda z něj? Jo, že právě nevíme vůbec, nebo mu vidět do tváře, jo. Nebylo vidět mu do tváře? Ne, nebylo mu právě vidět do tváře. Nebylo, no. Dobrý, helejte, kolegové o tom vidí. Dobře, tak jo, my počkáme takhle v okolí. Děkujeme moc. Naschle. Mějte se, naschle. Já mám slyším furt šouravý zvuky, já bych šel trošku dál odsaď. Nebo než nebude lepší, tam měl tu silnici a na ně počkat rovnou. Ty vole, jo, takhle. Nebo možná úplně od věci, no. Ty vole, jo. Tak bych to nějak udělal. Lidi, OK, my to teď pozastavíme, počkáme na příjezd policie a uvidíme, co to je za člověka. Zkusíme zjistit něco víc, takže zatím, lidi. Po 10 minutách dorazila první hlídka. Snažili jsme se jim vysvětlit, kde se muž má nacházet a netrvalo ani 2 minuty a dorazila druhá hlídka jako posila. Když se totiž dozvěděli, že se jedná o známého muže s kosou, dali si na něj pozor a snažili se postupovat tak, aby jim znovu neunikl. Vtrhli mu do domu a po chvilce už jsme jen viděli, jak ho vyvádí ven. Šel z něj obrovský strach a opět mu nebylo vidět do tváře. Snažili jsme se zjistit, o koho se jedná a policie nám k tomu řekla jen jedno. Držte se od něj dál, máte štěstí, že se vám podařilo utéct. Nedávno totiž zaznamenali podobný případ, kdy odvážlivec neváhal vstoupit do jeho domu a skončil pořezaný kosou. Tohle pro nás byla výhra. Zjistili jsme totiž, že se doteď prokazoval kradenou občankou a že se jedná o známého recidivistu. Skončil tedy na vazbě a podle našich informací ho pravděpodobně opět pustí, protože trpí mentální poruchou, kdy takového člověka bohužel není možné postihnout. Jsme tady na závěru videa, lidi, jak jste viděli, jsme naskákali na ně toho borce. Zjistili jsme zajímavé informace. Frajer má už ty vole několik záznamů. Včetně dá našeho, lidi, dajte se na to pozor, jak jste viděli, není to prdel, jo. A jak tomu asi nic víc nedodal, tohle nebude asi žádný třetí díl, prostě to byl druhý díl. Udělali jsme, co se mohli, víme, kde bydlí a budeme ideálně se držet od toho, z toho místa, co nejdál. Jo, kámo. A i pro všechny ostatní to platí. Jo. Fakt jako... Ty vole, já nevím, kámo, jsem z toho fakt rozhozený jako kráva. Ty vole, doufám, že si nás nezapamatoval a nás někdo nerošlehá na guláš. Lidi, tam je to všechno, půjde do popisu. Tady ty odkazy úplně na všechno a... Ty vole, my jdeme odsaď. Čau. Ahoj.